Vítejte v bouřícím domu! Chvíle, na kterou všichni čekali, je tu! Právě přijíždí nominanti životní ceny! Naše fantastický duo Velvet a Benny! Hele, jaká dneska jsem? Sebejistá, ale vděčná všem, díky kterým tu dneska stojíš. Jo, to je přesně ono. Vraťte mi zpátky mý bráchy. Jo, poslechněte ho! Netuším, o čem to mluvíš, trole. Kradete talent v Browzone, protože sami žádnej nemáte. Je to všechno podvod! Na nic, musíme jít. Tak zatím. Sleduj tu luxusní káru! Rozkaz, Poppy! Snad jste od nás nečekali jenom nějakou nudnou show na pódiu. To jsme přesně čekali a koupili si na to lístky! Posunem tuhle show dál a vejš! No, to ne. Chci je předjet, ale vůbec neberou ohled na blinker. To už je na mě moc. Mám jenom žákovský řidičák. Mini, dej mi tu věc. Jakou? Přece ten, však víš. No tak, Mini, netejrej mě tak. No jo, vím, co po mně chceš. To je skvělý. Větvíku, tamhle jsou! Drž to rovně, Mini. Větvíku, vydrž, Floyde. Dostaneme vás z toho. Co znamenal ten nápis konec cesty? To ne. Co budeme dělat? Dáme huko. Hele, to je hukoťák. Hodíš nás prosím dolů tam na tu loď? Bude mi hukotem! Ne, doslova! Bridget, chroupo, akorát včas! Přijeli bychom dřív, ale museli jsme ještě někoho vyzvednout. Vivo, dorazila jsi! Jo, dorazila. I když se furt trochu třesu. Máš fakt odvážnou ségru, Poppy. Ne, mám 2 odvážný ségry. Poppy, odpusť mi, prosím. Byla jsem hloupá. To je v poho. Co se stalo, stalo se. Všechno nemusí být dokonalý. Hlavně, že jsme spolu. Měla jsem jet s váma, ale to jsi mi teď upletla, copy. Jo, učím se rychle. O, ty kráso, to je fakt úžobáječný. Ale ne, držte si trdelníky. Pevně se chyť, chroupíku! Dobrý den. Nej, rýbánky, sevše! Napřete jim to, sestřičko moje!
ještě jde. Prostě zpívej, ty naivní troubo! To Floyd nedá, už je na konci všech sil.